Přátelé, já skutečně hluboce přemýšlím. V kolika hrách může naše hlavní postava přijít o nohy, o ruce a přesto ten level, ve kterém se nachází, dohrát? No moc jich asi nebude, že? Ale Ben and Ed je, přátelé, jednou z nich. Vítám vás u další pamětihodné hry. Dneska je to Ben and Ed. Proč je to Ben and Ed? Z jednoho prostého důvodu. Přestože jsem tuto hru skoro nenahrával, bych se nezdráhal říci. Protože ve skutečnosti na GMSácích vznikly jenom dvě videa a dva livestreamy, z čehož jeden ten livestream byl z té novější Blood Party verze, kterou jsme v multiplayeru následně nahrávali na Kulichovi a kterou ještě budeme, tak přestože vzniklo takto málo videí, tak ta hra se skutečně hodně zapsala do vašich vzpomínek a myslí. Protože ji stále ode mě vyžadujete. A já jsem si řekl, že když ji stále ode mě vyžadujete, takže ji nahraju a že ji zařadím do tohoto speciálu. Z jednoho prostého důvodu ještě. Protože přestože vznikly jenom dvě videa, tak to první video, přátelé, mělo přes milion shlédnutí. Přes milion shlédnutí. Což je zatraceně hodně. A to druhé video mělo má v současné době asi 650 tisíc. Což je taky velice, velice krásný počet shlédnutí, za který bych byl samozřejmě rád. Takže víte, co dělat, že? Za který bych byl tedy rád. Moje tedy vzpomínky na tuto hru jsou hlavně díky tomu, že já jsem vlastně za stolik nečekal, že by mohla být tak úspěšná. Já jsem čekal, že se bude líbit mně, nebo že mě bude bavit, a že se bude nebo bude bavit vás. Že ale bude mít takovýhle počet shlédnutí v tak malém počtu videí, to jsem opravdu, ale opravdu nečekal. Takže moje vzpomínky jsou hlavně na tohle. A taky na to utrpení, které, když jsem ji hrál, jsem pociťoval. Hlavně třeba ten livestream, kdy jsme se dostali dál. Protože ta hra umí být pekelně těžká. A s tím, jak postupujete dál, tak je samozřejmě těžší a těžší a těžší. A nejen tak jako lehce těžší, ale opravdu výrazně těžší. Proto, když si dneska společně zahrajeme a užijeme si a já uvidím, že se vám líbí po těch mnoha letech, tak nemám problém s tím, že bych v ní pokračoval. To znamená, že pak, když budu pokračovat, tak budu více trpět. Ale to je problém už mého budoucího já, které ovlivníte případně vy. Takže je to čistě na vás. Doufám, že si dnešní video z Ben and Ed užijete, že si užijete samotnou hru, že vás to bude teda bavit, abych trpěl více v budoucnu a těším se příště a ode mě všechno. Jdeme na to! Ano, ano, ano! To jsem přece já! Ed, zombík Ed! OK, přátelé, OK, tohle bude bolet. Nejenom jeho zombíka, ale pravděpodobně i mě. Mojí mysl, to bude bolet. Já se toho bojím, protože je tady spousty sekáč, au, dobrý, ale je v pohodě, to je v pohodě. Ne! Přátelé, vy prostě chcete, abych se znovu a znovu vysekával, rozsekával, a přeskakoval a všechno tohle to dělal znovu a znovu a znovu, že jo, přece. No samozřejmě, že to chcete. Vy mě chcete totiž trýznit, no jo. Trýznit, to vám jde samozřejmě, ale víte co, já si to tak trošku užívám, ne, neužívám, to by mohlo říct něco o mém psychickém stavu, takže ne, neužívám si to, opla, ne, já se zpátky složím, teď jsem skládací zombík, nějaká končetina sem, nějaká končetina tam, torzo taky nevadí, že samozřejmě, do prkínka, no, tak jsem se leknul, a rozprsk. Tohle je, já tuhle hru hraju po mnoha letech, takže berte prosím vás zřetel a ohled na to, jo. Jsem řekl, ježišmarja, já jsem se lek, počkej, teď mi to, stavej,
Dobrý. To je v pohodě, to je v pohodě. Berte prosím zřetel a ohledy na to, jak moc špatný v tom vlastně jsem, ale to nevadí, budeme se s postupem času zlepšovat. Nevím, jestli s postupem tohoto videa, ale doufám, že s postupem času, pakliže se vám to bude samozřejmě líbit, tak já nemám problém v této hře pokračovat a trýznit se ještě více dál. No ano, ano, co bych pro vás sakra neudělal, stal bych se i rozsekávaným zombíkem. Vidíte, jak si vás moc vážím, no to jsem proběhal ladně, co? Možná, že když budu ho více mluvit a... Mluv, Marťo, sakra, mluv, ježiš, proč nemluvíš? Když budeš mluvit, tak budeš dobře skákat, přesně tak. Oh, au. To je v pohodě. Jedem. Tak běž. Já se trochu bojím, že tady to klesá, já to potom třeba nepřeskočím. No tak tohle. Ty vogo, nečekal jsem, to jsem opravdu nečekal. Ty jo, malé mě ta čepel lízla. Ať líže cokoliv, tak je to jako... Skoro vždycky lepší než čepel. Fakt jako, ať líže cokoliv, tak je to vždycky skoro lepší než čepel. To už musí být fakt něco hodně špatného, co vás volí, že než... Au. Ale dobrý. Já jsem žížala, ty vogo. OK. Dobrý, já nevím, jestli jako se mám snažit hrát za žížalu dál, protože... Žížalka et. Ne, to je dobrý, to je v pohodě, tak nemám jenom jedna noha, teď je to v klidu, teď jsem sakra zomboň, ne, tak... Co bych se toho bál, teď jsem sakra zomboň. Kolikrát jsem sakra už umřel? Na to, že je to první level, nepočítám trénink, který jsem si odjel mimo záznam, takže samozřejmě jsem v této hře naprosto profesionální. Takže moje výmluvy, že jsem to několik let nehrál, jsou úplně mimo mísu. Protože jsem to hrál asi před chvilkou, že jo? Před 5 minutama, když jsem si dojel ten trénink, který měl dobrý jako minutu 40. A tohle to je Ben, náš kamarád Ben, který ho mi musí... Kam jdeš? Pojď sem? No pojď sem! A když tak nad tím přemýšlím, tak mi to vlastně svým způsobem trošku připomíná moji Nitramany, Trak do Trackmania, kde vlastně opakujete taky neustále, už tady se koulí koule, jak chápu, že koule je jejich hlavní jako životní cíl je koulet se, ale tak přece jenom člověk zombíka to může vlec čem jako vylekat. Čepelstvo, dobrý, to je v pohodě, dobrý, ty vogo, dobrý, hele, tak co, zvládnem tuhle level bez ztráty. Kytičky, nebo hvězdičky, nebo zombičky, nebo čepičky, nebo hlavičky, nebo nožičky, nebo kotníčky, nebo ručičky, nebo čelenčičky, nebo ajaj, mozečku, počkej, tak dobrý, to je v pohodě, tohle to, tak nějak, jožišmarja, nějaký kladiva, kdo by se bál kladiv, že? No já, to prčic, já, no v pořádku. Cože to jsem jako tady? Děláš si ze mě bžundu? To je to slovo, bžundu. Pozor, v pořádku, hele, ani nemusím skákat, jenom běž, už běž rychlejc, ale běžím a užívám si. Užívám si tu radost být zde, mezi kladivy a čepelémy. V Trackmanii se taky restartovalo Entrem, to je vlastně úplně stejný jako Trackmanie, teď nad tím přemýšlím. Krom toho, že se v Trackmanii se sice jako třeba spadnete nebo vybouráte nebo něco takového, tak to restartnete, tady přijete o nohu, no, ale tak jako taky to restartnete, že jo? To je vlastně úplně stejný! Jo! Dá se tady tvořit trati? Vlastně daj! Ty... Jasně, že daj! Nevím, jestli v tomhle díle, ale v tom druhém určitě. Hezky! Marťo, ty jsi genius! Ale zároveň jsi dost špatný ve hře Ben & Ed, no, takže jako... Asi ta genialita se prodírá na povrch, bych si tipnul. To je jenom takový jako skromný odhad, víte co? Skromný odhad jednoho tvůrce videí. Počkej, není tady kladivo? No tak v pořádku. OK. Já. Běž! Dobrý, a teď, Marťo, opatrně hlavu hoď. Do terče. Terč schoď. Slepici smeč ze stolu. Nebo z překážky nejsou. Ty brďo. Jo, to je hlava, jo? Jen tak mimochodem, já nevím, vlastně, já jsem to neřekl možná jste to vlastně ani nevěděli, že můžu řídit svoji hlavu, zahodit hlavu, mimochodem k tomu tělu se můžu napojit, jo, znovu, ale teď to udělám jednodušeji, že se prostě složím, ale na tělo se můžu znovu napojit, takže pokud mi upadne hlava, ach jo, jak se říká, nestrácejte hlavu, víte co,
No, tak to vzniklo až, tohle to přísloví vzniklo až po hře Ben & Ed, no, takže to je relativně nové přísloví. Ano, ano. A já opět jsem ztratil hlavu. Ha, nebo zahodil hlavu. Počkej. Ty vogo, tak je, to mě malem zapláclo, to by bylo hodně blbý. Tady je spousty slepic. Já nevím, jestli jako je to běžný tohle. Co? Po? Co? Jej. A spousty čep... čepelíček. Je, tady jsou kladívka. Dobrý, v pohodě. Hop. Čepelí. A jdeme házet hlavinku. A s kladivem jdeme. No proč jsi zase sem přišel o něco? Tentokrát ruka. Ještě, že háže druhou. Jsem si au. Fadě, běž. OK, tak. V jaký moment? V tento moment to hodíme. Poink. Dobrý. Překlopeno. A jdeme do checkpointu. Zatím jsem chtěl říct pohodička, ale pak jsem si uvědomil, kolik jsem ve skutečnosti krát umřel. Hele. Mamo, ty vogo, to jsem neček... Dobrý, jsem sejmul, ale jsem čekal, že to bude nějaký achievement třeba. Ani jsem nečekal, já jsem čekal, že jim propadnu, teda on fakt jde sejmout, mrcha. To je kameraman. Auais, ne, nepadej. Tak spadnu, no. Proč tam jdu? Protože tam jsou plechovky, já vím, že si to můžu zkrátit, ale jsou tam plechovky. Dobrý. Dobrý. To sedí krásně s tou hudbou. Dobrý. No asi už to stačilo, že jo. Mě už vás otravuju hodně. Hele, plechovky. Je. Haló? Ej, nemůžu si měnit, myslím, kostýmy oproti tomu druhému multiplayerovému dílu. Nebo také multiplayerovému dílu. Opla. Tam nejsou plechovčičky, ale jsou tu slepičičky. Tady nejsou plechovčičky, nejsou tu plechovčičky, tady jsou. Je, kan... Počkej, já jsem někde minul jedny plechovky, počkej. No tak to nic, zkašlu na to. Jdu do kanonu. A opla. Wow. Jíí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  Moje hlava. Hezky mlaská. Jak se kutálí, tak hezky mlaská. O, to je ten pošahanej tvůrce té soutěže. To já poznám. A tamhle je Ben, můj kamarád. Ben, ahoj. Bene. Haló. Haló, Bene. Bene. Co to máš na hlavě? Co to je? Ty máš jedno křídlo, nebo co to je? To je ocas? Haló, Bene. Haló. Já jsem ale nešťastná hlava. Já jsem ale zombí nešťastná hlava. Kde to sakra? Ne, já si tohle pamatuju. Ne, to si vybavuju. Ne, to je ten boss, že jo? To je ten clown, ten obří podělaný clown, ježiši, ne, nebožinku. Ojej, no tak to bude průser, já do ní musím střílet těma kanonama, že jo, co jsou tamhle ježišmarja, musím stoupat do vrchu, že jo, ježišmarja, s hlavou? Ne, štěstí se tady můžu restartnout, dobrý, tak to udělám okamžitě, přátelé. Ježiši, Kristova clownova noho, ok, dobře. Tak jo, tak fajn. Jo, on má pilu ještě u sebe, no to je výtečný. Ale tamhle jsou ty... Plechov, jsi normální? Jsi úplně nenormální, že jo? Spíš tak, ale plechovky, dobrý, já tady zůstanu. Tady je fuj. Tady, no asi ne. Hele, skoro jsem tam, do pryčic. Žiju, jsem zasekla zombína. OK, oj. Nesměj se, ty psycho... Show must go on. Tak kudy? Počkej. On se nějak přetáčí? Před chvílí mlátil na druhé straně, tak jak to funguje? No dobře, tak teď asi mlátí tady očividně jenom. Dobře, tak já jsem chtěl počkat, až se zase bude mlátit. No to je jedno, jdem prostě tudy. Já, plechovčičky. 12 plechovčiček, tak to není tak hrozný, nebo zase takový... To není zase tolik.
Počkej! Show must go on. Ok, takže tadyhle ty se jako točíš, jo? V protisměru, aha, dobře, no. Jasně, ty seš, to je, abys byl co možná nevyspytatelný. Ale tamhle, ale první kanon, tak počkej, tak to je v pohodě. Nebo jako, v pohodě. Tak, počkáme si. To byla blbost. ale to není fair vůbec. A to vy víte, že jo. No dobře, tak znovu a lépe přece jen. Jak se točíš? Obráceně teďko, jo. No dobře, tak počkej, tak to si musím dávat bacha na záda. Což je podle mě snad ještě horší. Protože se musím otáčet za sebe, ale hele, teďko jsem na tom dobře a to zvládnu tady asi vzít i plechovčičky. No jasně! Tak počkej, vlézt do kanónu a do hlavy mu střelit do zádu, že jo. Ne, mě zbyla jenom hlava z toho? Ale dobře, tak rovnou mě to rozložilo. Jo. Takže jeden život ze tří už máš pryč. Dobře, tak ještě dva. Kdo pak by se klauna bál, ale přeci ne. To je taky nějaký starý přísloví určitě. Ale on je rychlejší teďko. Tak to vlastně je možná lepší, protože... Tak to bylo hodně těsný. Protože předtím hrozně pomalu letěl. Okej. Jo, dobrý. Tak, dobrý. Okej. Ty vole. Počkej, cože? Druhý kanón už? Jako vážně? Cože? Tamhle je třetí? Jako vážně? No tak super. Jako nic, ty podělanský klaune. Tak jo? Jožiš, ale tak teď je hodně rychlej. Počkej, jsi norm... Ne, pila, prosím, pila. Na kusy. Ne, počkej, ty vůko, ty jsi úplně splašenej. Au. Jakože, hodně splašenej. Dobrý, hele, dostaň se tamhle, Martě, dostaň se tamhle, nebo Zombo, Edo. No tak, Edo, dostaň se tady. Tak, dobrý. Okej. V protisměru. To je asi lepší, to preferuji, ale je fakt rychlej! Což je ve výsledku možná docela dobře, protože... Dobrý, mu nespadnu na tu dlaň, že jo? Což je docela v pohodě, díky tomu. Já musím jako na druhou stranu, že jo? Semka musím, tam je kanon, ten jsem nedělal, šel jsem tudy. Okej, dobře, tak... No, tak v pohodě. Ježišmarja, ne, ale dobrý, ale... Počkej. Tak teď mě tak napadlo něco. Co takhle třeba? Jakože... Možná toho budu litovat, nebo tak. Budu toho litovat, že jo, samozřejmě. Ale co takhle? Alkohol do Benenet nepatří. Sakra. To by... Ježišmarja, toho budu hodně litovat, ale přátelé. Mám všechny? Já jsem si taky nevšiml, jestli mám všechny ty plechovky. No asi, to je jedno, to asi jako neřeším, to asi budu hodně litovat. Tak počkej, tak jdem mu střelit do hlavy. Už ten nějaký je hrozně rychlej. No tak ale, nějak se ti skřivil úsměv, ty vtipálku jeden. Můžu po něm, auajs. Takže on mě posmrtně ještě zabije? Jako vážně? Jo, tamhle jsou další plechovky, jsem zahlít. Ale já jsem na ně chtěl vyskočit, jestli tam třeba něco... Já nemůžu. Prostě... Ta jeho ruka mě úplně vždycky rozdrtí. Nebo mě úplně vypne. A já nemám rád být vyplej. Jo, Martine. Počkej, ještě tady jsou někde dvoje plechovky? Jako kde? Kde jsou tady? Je to konec, ne? Tak kde jsou tady dvě plechovky? Tamhle dole určitě budou, ne? Někde. Dvojo plechovku, kde pak jsou? No tak. Haló, plechovko. Tamhle jsou. Ho, na začátku, no jo, to je svinský. Jste si mysleli, že o ně přijdu, jo? Ne. A tamhle je co vzadu? Nic určitě. I když, možná, že? No, počkej. Jo. Nic. Co to je? Nic. Cože? Haló?
Sakra, proč jsem sem šel? A jak se máte? Jinak jsem se chtěl zeptat. Dobrý, jo, jo. Baví vás hra? Jo. Chcete, abych v ní pokračoval mimo tohle? Jo, tak jako napište. Dejte like. Budu rád, když tam uvidím hodně komentářů, hodně lajků a tak, no. Chcete, abych trpěl? Jo? Hm? Napište, jo, jo, v pohodě, napište. Mně to nevadí. Jo, jo. Tak to jdem dokončit, ne? Se všemi plechovkami! My. Přátelé, mě se odemknul nějaký bonusový level a vypadal dost. Ježiš, to si ze mě asi děláte srandu, ne? No tak. No tak jo. Ha! Au. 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 Au, au. Au, au. Je, plechovky. Žil? Ne. Ne. Enter respawn. Z vrchu? No tak to mě... Buda, buda, buda. Au, au. Zbrzdi pád. Tamhle se potřebuji dostat do toho checkpointu. Tak počkej. Odsaď. Always. Co tady blbá trubka nějaká? Ne! Ho! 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 No! Ne! Země, já stranu, tak nějaký kus něčo, ať tam spadne, sakra. Počkej! Počkej, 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 když tam hodím hlavu, ta by mohla vydržet, ne? A-a. Ne, nevydržím. Sakra! Bonusový level, ty svině jedna. No tak to mě ještě nějak zrychlilo, ne? Ale tak, ale tak. Jaká pošramocená duše vytvořila tento level, sakra. No ty bogo, tahle tak já nevím, na to kašlu. Bonusový level, kdo to kdy vymyslel, sakra, co je tohle z toho. To jsou nějaký ty, že jo, to jsou nějaký výstrče. Já to věděl. A stihnu to proběhnout? Ne, ne, buga. A možná, kdybych to vzal tady po kraji? Buga, buga, a teďko tady po kraji, buga, buga, buga. Stihl jsem to stihnul. OK. Tady jsou nějaký větší výstrče. OK. OK. Au. Stávej, stávej. Zombotore. Motor. OK, tady jsou první plechovky. Teprve první plechovky. Z 19? To jste se zbláznili, nebo co? Co to je za level? No tak už mám 3, no dobře, tak ale... Co to je za level? Oh je, sekery, sekery nerad. Sekery já nerad. Ty jo, ladně se mi... Always. Běž, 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 nebo říká se tomu, no ještě běž? Nebo jako, jak se tomu říká? Jo, tadyhle jsou jako jenom plechovky, jo? No dobře, no. Tak jako plechovky jsou super, odemykají se mi za ně výborný bonusový level, a kdo by nechtěl bonusový level, že jo? Když jste ho viděli, jak je výborný, jak jsem se ho užil, a tamhle se dostanu jak, prosím vás? Tudy nějak? Dobrý. Počkej, já můžu se dostat za tebe, ty? Svinuch, always. Always, jsem se zasek. Hej, jsem se zasek. Hej, vole, jsem se zasek. Hej. No prčic. No dobře, aspoň mám nohy. Možná na chvíli jenom, ale mám nohy. A moje neposedné nohy dlouho dělají mi potíže, jsou legrační, chtějí dosáhnout stavu bez tíže, jsou naivní. Tyhle ty údy, dva údy, co neustále snaží se odlepit od půdy, od zemského povrchu a rozběhnout se do vrchu a dál to neznám, takže bude mi dělat, že to... No nic. A tudy... Já zase vrátím, no to je bezvadný, to je tak, takovýhle cesty mám nejradějc. O ne, sekery a točítka. Ale já žiju, já se nevzdávám, jsem zombík, který se nevzdává. Sice jsem takovou housenkou, ale... Jdu proti proudu. Ne, proti proudu padám. Proti proudu jsem se objevil někde úplně mimo. Proti proudu. Pojde. To je jednoduchý. Ale to přeskočím rovnou. Ne, ježiš, jednoduchý. Co by tohle z toho? Co to má být? Au. Dobře, tak. Tak takhle.
Já to viděl, všim jsem si to, čepele všude, ne, nemám rád čepele všude. Mám rád čepele nikde. Ne, ale jsem dobrý. Já. Balanc? Hele, mě to tam vždycky ukáže, o jakou část jsem, nebo s jakou částí, nebo bez jaké částky jsem se tam dostal do toho checkpointu. A to je dobrý, ne? Čekej, tohle to bych chtěl. Už mám 11, no to není zase tak otřesný level. Level. Co to je? Always. Počkej. Cože? Ty bogo. Tak ale běž, ne ty. Jo, tak já asi radši počkám, protože to nestínu proběhnout, jo, protože mám pomalou nohinku. Dobrý. Běž. Přemýšlím, jestli se mám tady restartnout. Ne. Jsem zombie, který se nikdy nevzdává. I když se stanu housenkou, tak nevzdám svůj boj. Dobře, tak třeba teď to vzdám. Au! Lasklo. Au! Teď zase. Mami. To je moje kus něčeho. Dej mi to a pojď sem. Ne. Ach jo. Dobrý. Tady prší zase koule a ty se koulí. Musím střídavě, že jo? Tak teďko takhle, jasně, pohoda. A tamhle už je cíl? Něco těžšího na mě vyvalte. Ne, radši prosím vás, nevalte na mě nic těžšího. Zase jsem to dokázal a on mi zase zdrhnul. Troje plechovky mi někde zůstaly, sakra. No to jsem z toho. Jelen? Chtěl jsem říct zombie jelen, ale co to sakra je tohlensto? Může tam hodit hlavu? Au. Asi ne. Psychopath. Jakoby psychocesta. Dobře, tamhle je zaseknutý kameraman. Okej, dobře. Au. Mám je! No tak tohle je hrozný. No tak to teda nemůžem hrát do... To nemůžem dát do alkohol. Někam nepatří. Bych se z toho zbláznil. Au, a co teprve Luka? By si zbláznil ještě víc? Možná, že je to dobrý nápad. No tak to je hrozný. Ježiši. Co se, kdo se... Tamhle něco svítí. To tak děsivý. V pohodě. A kam? Dolů, jo? No, otevři papulku, Počkej, ale tak to umřu, ne, když tam skočím. Jo, a já mu možná musím skočit na zadní zuby. Zadní zuby? Nevím, jestli tohle to normálně se vyskytuje. No, v něm asi jo. Tak vstávej. Vstávej. Vstaň. Máš pěkný zadek, ale vstaň. Trošku prohnilej, ale vstaň, sakra. No to je mám tak. Co si se mě děláte, srandu, ne? Vždyť jsem to neskazil, hra to skazila, sakra. Au. No tak znovu jo, hele, a teďko jako co, teď jsem to udělal dobře, ne? Jestli, vstaň, proč se tam vždycky jakože zasekneš? Nemám tě rád. A to, vidíte, jak tohle už zvládám úplně jako s grácí a bravurou? Co? Ne, grácí a bravura. No dobře, tak jakože co teď? Jakože, hele, tak jo, dobrý. Někde nějaká plechovka? Nikde žádná plechovka? Je propadliště? Jsem propadnul. Další propadliště, prosím. Co to? Jo, to je jenom podivná kamera. Příběh podivuhodné kamery. Ty bogo. Co to? No počkej, to se mi ale nelíbí, to co je tamhle dole. Tamhle jsou plechovky a tamhle je checkpoint, jo, takže já musím skočit do toho checkpointu. Jo, dobrý. OK. Checkpoint. Super. Tady jsou plechovky. Ještě někde plechovky? Ne? Osoď to. Kameramena po... Karemanamana. Ne, seker! Nepřepadávej. No tak mě zase seklej. Au! Hele, dobrý. OK, to je fajn. Čekaj, nejsou tady někde nějaký... To co je tamhle? Hele, tamhle něco je? Ježišmarja, proč jsem si toho všimnul, sakra? Teď tam chci skočit. Přišel jsem v ruku. Ne, v pohodě, skočím tam? Neke. Nekekeke. Skočil. Hustý. Já mám jenom 6 z 8. Tamhle jsou taky. No do prčic. No nic, no, tak znovu lépe, samozřejmě. Jako v té reklamě. Tak ale,
Ale dobrý, hele. Jsem poctivák zombák. Tohle už umíme určitě, takže to je v pohodě. No, vidíte? Vidíte? Tidíte? A počkej, tamhle jsou pechovky, ale tamhle se dá taky pro... Ty vogo, to je zase možností tadyhle. Jo. Počkej, když... A ta... Není tam něco ještě schovanýho? Tamhle asi ne. Ok, dobře, tak tohle to už umíme. Musíme tady po stranách skákat, to je jasný přeci, ne? Nebylo jasný úplně od začátku, jsem chtěl říct. Tak tamhle checkpoint, nějaký plechovky tady nejsou, takže můžeme skočit teoreticky rovnou do checkpointu, že jo? Yay! A nějaký plechovky někde tady? Ne, jenom že se nechci koukat tamhle tím směrem, tak kdyby bylo něco tady, tak bych o to ocenil, no, jakože... Není, dobře, no, tak jo. Jsem jí malém volíz. Au, teď volízla ona mne. Opět se jednalo o čepel. A jak jsem říkal hnedka v úvodu, tak jestli něco je blbý, když vás hlíže, tak jsou to čepele. Vlastní zkušenosti. Takhle, tohle se nějak musí hladně proskákat, ne? To určitě půjde nějak načasovat hezky, takhle vidíte, koukejte. No ale, tak jestli nejsem profesionální, tak už nevím, co bych jinýho mohl bejt. No, ale tak, nejsem. A ne, proč jsem zakop? Tamhle je checkpoint. Checkpoint máme rádi. Nějaký plechovky, nebyly by tady? Nebyly by? Co to je tohle za psychózu zase? Okej. V pohodě. Něco takového si dávám denně. Hele, plechovky. Super. Kolik? Ještě 4, no tak to budeme za chvíli u konce levelu, ne? Nop. Čekej, takže tadyhle psychocesta, jasně. To je třeba cesta do školy. Psychocesta. Nebo do práce. Psychocesta. Okej, neminul jsem někde něco? Asi dobrý. Nic? Dobrý. Bezpečnost především, no to jo, no. Jo. Chápu. Hopla. Mám všechno? Ty vole, nemám. Tak počkej, já tam... No to byl asi blbej nápad, že jo? Ne, byl to blbej nápad. No samozřejmě. Kde jinde bych mohl začínat, než úplně nahoře, že jo? Kam jinam by mě tahle hra mohla... Ty vogo, mít život, tak to bolí. Ještě, že mám spíš mrtvot. A ne, ne, ale tak to běž do prčit. Tak na poprvé se mi to povedlo úplně krásně. Tak počkej, já se musím podrbat. A teď mi to nejde, jako jo, mi chceš říct. Tak ale já jsem někde tam minul. A já jsem si to vůbec nevšiml, když jsem šel dolů. Kde jsou, sakra? Já to nevidím. Já to prostě nevidím. Musíme. Ne. Jajaj. Ojojoj. A počkej. Tak, dobrý. A to bylo někde tady už, ne, sakra? Jo, tamhle jsou, už je vidím. OK. Tak jo. Dobře. No, tak v pohodě. OK. Ne. Ty, jakože, jak, prosím? Aha. A když tadyhle půjdu takhle, a tady si převy. No jo, jako nic, tak to jsem věděl úplně v začátku. Kolikátý to byly plechovky, prosím vás? Jsem si toho nevšiml zase. Tohle vypadá jako konec už. Jo, není. Je, tamhle jsou ještě plechovky. Je, jo, tady se točí ty plošiny, no tak já musím počkat na plošinku, samozřejmě. To jsem věděl. Nádhera. Tamhle plechovka. Nebo plechovky. Super, a tamhle jsem viděl další, OK, dobře, ještě. Zase jsem si nevšiml, kolikátý to byly, ty vogo. Úplně slepej zomboň. A tamhle už je konec, aha. Všechny. Zvládnu tam dohodit hlavu, to by bylo prďácký, přátelé. No neke. Yes, přátelé, ano. To by bylo dneska všechno, já doufám, že se vám Benenet líbil, že se vám líbilo moje utrpení. Nezapomeňte napsat, že si myslíte, že je úplná blbost, abychom s Lukášem hráli tohle v rámci Alkohol někam nepatří. To bych chtěl vyzdvihnout tohle a poprosit vás o to, že si myslíte, že to není dobrý nápad. Není to dobrý nápad. A samozřejmě budu rád za každý komentář, like a budu se těšit hlavně, až se uvidíme nebo uslyšíme nebo ucítíme. Doufám, že vás neucítím, ale prostě příště. Ahoj.